Dámy a pánové, hezké odpoledne, vítám vás na městském stadionu v Ostravě, kde dneska propukne určitě skvělé utkání mezi domácím Baníkem Ostrava a nováčkem soutěže SK Dynamo České Budějovice. Moc se na to těšíme, dnes je 15. září, zápas vypukne v 17 hodin a pojďme se podívat teď do útrop stadionu na zákulisí. No a před chvíli jsem vás zval do Skyboxu, tak se teď můžete podívat na to, jak to tady vypadá. No a v tuto chvíli se nacházíme v režii utkání, odkud probíhá celková zpráva toho utkání. Tady máme časoměřiče, máme tady i hlasatele, který před zápasem představuje hráče, hlásí se o co žluté karty, góly a všechno, co se v utkání děje. Dámy a pánové, máme zhruba hodinu a půl před utkáním a na tomto místě se zhromažďují naši sekuritáci, kteří se budou starat o vaši bezpečnost a za pár chvil dostanou úkoly a přemístí se na svá stanoviště.